Čaute kapitáni, zdraví vás Tomáš Langer a vítám vás u dalšího videjka. Tentokrát je to na osmičkový prémiový, již nedostupný sovětský křižník Michail Kutuzov. Je to velice kvalitní lodička, velice dobře se s tím dá zahrát a všem, co ho mají, přeji jen to nejlepší. Takže pojďme, začneme na pancíři. Pancíř je takový trošku speciální, je to takové číslo, které se jen tak nevidí, takže máme vepředu, není to 25 ani 27, ale je to 26. Ovšem 26 nic neznamená, jo? Takže to berte v podstatě, že to je 25 mm, čili to je naprostý papíreček. Já vám to ještě ukážu jako citadelku. Takhle vidíte, citadelka je, ta loď je celkem veliká, jo? Takže ta citadela je obří, je na ní pouze 100 mm pancíře. Takže pokud vás nějaký Conqueror nebo Thunderer, řekněme, trefí hečkem, takže vám dá okamžitě citadelu. Dokud je to do citadely, je to něco jako Smolensk, takže je to hodně křehká lodička. Tak, to bylo na pancíři a pojďme se podívat na nějaké jeho parametry. Pojďme na moduly. Tady je taková trošku speciálka. Já vám hned ukážu, proč je raritní, a to je díky tomu, že máte tady tohle. Tohle se na křičníkách velice málo objevuje, navíc je to křičník, který může střílet Dčka, což je vlastně úplně nejlepší kombinace pro váš následný damage ve hře. Takže máte tady i smoke, máte hydro nebo baráž, máte samozřejmě opravy. Ten smoke je super věc, je tady doba je 89 sekund, to je hodně dlouhá doba, rozpil je tam nějakých 20 sekund, to je úplně v pohodě s ovšem. 152 sekund je znovu načtení, takže vy mezi smoukama budete mít nějakou minutu, než budete moct použít další. Ovšem, v základu máte jeden, při prémiové máte dva a pokud máte superintendenta, máte tři smouky. Není to mnoho, ale opravdu věřte mi, že za ty tři smouky dokážete narobit takový bordel, že to enemáci vás budou jenom reportovat. Tak, ohledně vylepšení, tak mám tady úprava hlavní výzbroje 1, mám tady úprava řízení oprav, mám tady samozřejmě přesnost, úprava systému řízení oprav 2 a mám tady úprava maskovacího systému. To abych, ten křižník má celkem velký spot, takže je potřeba to co nejvíce snížit a tady mám z důvodu, abych co nejméně hořel. Většinou vystřílíte buď za ostrovem, anebo jste někde ve smouku, to je vaše parketa. Vy určitě nejste žádný útočný křižník, protože jste naprosto papírový. Pojďme se podívat na nějaké parametry, takže odolnost máme tady 40 700 bodů vydrže. Co máme dál? Máme tady, vidíte, torpédová obšívka není žádná, takže jakékoliv torpédo jde do vás za full. Dělostřelectvo, tady máte opravdu luxusní gany, máte ráže 152 mm, máte 4 věže po 3 dělech, čili 12 granátů v salvě, opravdu velká firepower. Tak, doba nabíjení je 8 sekund, úplně v pohodě číslo, otáčení je taky v pohodě 25 sekund, rozptyl je krásný 153 metrů, super, poškození na Hčku je 2200, to je takové průměrné u těch křižníků, šance na způsobení požáru je 12%, to je opravdu velké číslo. A schopnost probití granátů díky skillu EFH je 32 mm, což je velice důležité, abyste mohli vyfarmovat bitevky a prošli skrz těžkými křižníky. Maximální dosah je 19,1 km, což je na 8. týr, je to opravdu extrémní vzdálenost a rychlost granátů je 950 m za sekundu, čili ty granáty jsou velice rychlé, jsou velice přesné, no a jakože v tomhle určitě nemá žádné soupeře na 8. týru, tady to je jedno z nejlepších dělostřelectv, co můžete mít. Tak, torpéda, máte na každé straně 5 torpéd, máte dosah 8 km, což je taky trošku raritní na 8. U Rusáku, když to Čapajev má 4 km, tohle už má 8, 60 uzlů a damage je tam 14400 a dosah je pěkných 1,2 km spotu. Tak, protiletová obrana je hodně nadstandardní na osmičkovém týru, takže já tady vozím proto hydro, protože používám většinou smoke a nechci být vytorpený. Máte teda dostřely 5,8, což je naprosto v pohodě. Ohledně maskování ze vzduchu je to 6 rovných, takže jakmile jste spotnutý, tak téměř okamžitě střílíte protiletovou obranou, což je v pohodě. Obratnost, tady je to krapet horší,
rychlost je 34,6 uzlu, pro mě otáčení je velkých 760 metrů, ono je to hodně. Ono se to nezdá, ale je to opravdu hodně na křižní. Kormidlo je v pohodě, tam je to 6,5 sekundy. Ohledně maskování, takže už jste viděli 11,4 km s kamobildem. Tady tohle bude pro vás velice důležité. Možnost odhalení po výstřelu z kořové clony je 7,7 km, takže tohle vás bude zajímat, pokud budete ve smouku. Tak, já vám ještě ukážu kapitána. Vidíte, že já tady mám Ovečkina, nemám sice 19-bodového, ale to nám absolutně nevadí. Takže máme tady prioritní cíl, máme tady nával adrenalinu, demoliční expert, superintendant, jedno z nejvíc potřebných tady na tom, na Kintuzovi jsou potřeba superintendant, setrvační roznětka a tady expert na maskování, to je to, co vy hlavně potřebujete. Já ještě budu mít 2 body a ty já dám do buď otáčení věží, anebo do posledního. Takže to bylo klidně samostatné a pojďme se podívat na fantastický replay. Tak a pokračujeme replayem na ruského Kutuzova, takže tato bitva bude opravdu excelentní, opravdu doporučuji vám, podívejte se od začátku až do konce, jak ta loď vlastně je vybalancovaná na ten osmičkový matchmaking. Za mě ta loď nemá problém s desítkama, ta loď je ráda, když je v desítkách. Tady, pokud vám ukážu matchmaking, máte 6, vy máte Kutuzova, který je, já to mohu říkat v uvozovkách, vybalancovaný na osmičkách a máte je tady 6. Co vy s těma 6 urobíte, to opravdu teď uvidíte a je to nechutný masakr, jak ta loď vlastně je špatná. Tak já jsem tady spotl u C-čka, takže já tady okamžitě jdu podpořit C-čko, protože mám smoke, můžu se zasmoukovat, když je potřeba a to je velice důležité. Můžete vidět, že mám pouze 3 smoky, jak už jsem vám to ukázal v rozboru. 3 smoky je plný dostatek pro tuhle loď, já myslím, že to až moc. Jakože spousta lidí nemá rádo ten můj play, jakože hraju hodně na hečka, hraju křížníky, upaluju lodě, ale prostě ten play je takový. A absolutně je mi to jedno, kdo si o tom co myslí a jak. Takže asi takhle nějak. Jinak tato bitva bude hodně o damage, takže opravdu doporučuji, podívejte se na celé, užijte si to společně se mnou, já jsem to hrál včera na streamu a je to pro ty skalní fanoušky, co chodí ke mně na streamu, já tímto samozřejmě strašně děkuju a tohle je také poděkování video pro ně. Mám tady připravené ještě další videjka z mého streamu, takže opravdu velice výživné. Ale pojďme zpátky k lodím. Vidíte, spod je 1,4 km, což na osmičkový týr je trošku krapet více, než bych chtěl, ale furt se s tím dá velice celkem žít dobře. Tak, tam nám jde fuso na 20 km, já vám pak ukážu ten obří dostřel už pokud se podívejte na minimapu, je 19,1 km, což je naprosto extrémní dostřel, to nemají ani šestkové bitevky některé, takže vy můžete grillovat bitevky, oni na vás ani nedostřelí. Tak já se tady schválně posunu blíž, protože vidím, že ono jasně, mohl bych se teď smouknout, ale prostě je to daleko, to než tam doletí, chvilku to potrvá a zbytečně bych tady nějaký ten damage ukrátil. Takže já si přijedu trošku blíže, začnu to terorizovat trošku později. Takže já už si pomalu zpomaluju, ta loď má trošku pomalejší dojezdí do těch smouků, takže já už to dopředu. Je potřeba vědět, kdy chcete vlastně zastavit, takže já už jsem si tady stopnul. Tak, teď tady máme konečně Bismarcka, dějte, můžeme krásně na něho začít fajrovat. Bitevka, to je prostě váš hlavní cíl. To strašně zmasakruje tu loď. Tak, máme zásahy, máme to za 3000, plus máme tam ohýneček, vidíte ta přesnost, opravdu nádherné. Jelikož tam mám Ovečkina, takže mám modré trasírky granátu. Já si na to potrpím, já to mám strašně rád, tady ty různé mimo věci, takže tak to asi. Tak, mám tady fuso na 16, takže okamžitě další oheň, těch 12% na zapalení je velice příjemné číslo. Na to, že máte 12 granátů v salvě, tak to velice dobře funguje. Fuso, to je velice snadný cíl pro vás, ona ta loď je pomalička. Že krásně můžete tady farmit takzvaně.
Fuso ještě Dreadnought, takže ten má trochu více pancíře na palubě, takže tam to úplně všude nebude procházet, což je trošku problém u farmení vlastně Fusa. A já už jsem se tady zaměřil teda na to DDčko, budu ho chtít zabít. Jede tady celkem jak Jouda, takže mu tady teď přidáme. Takže tam jsme to vystřelili, vidím, že se tam smoukuje, takže já už tam to neuvidím tam, ale zřejmě ho má Bismarck na hydru a tady jsme ho zabili. Takže my se dál opět věnujeme. Vidíte, že mi končí smouk, takže já už se rozjíždím. Jelikož jsem spotnutý, takže v tom C-čku vidíme, že je tady nějaké druhé DDčko. OK, není problém. Já se otočím na kajtění. Vidíte, že na tam pušuje Karolina plus Bismarck, je tam Londýn. Tak to prostě využijeme takhle. Tak, tam jsme zapálili. Vidíte, že krásně jsem to vyžral, toho Londýna. Tak, a teď se můžeme věnovat bitevkám, což vám zase opět říkám. Po druhé už mám to nejradši farmit bitevky. Prostě Karolina ta je měkučka, tam to bude krásně padat. A Karolinu nevidíme, takže já teď okamžitě mířím na Bismarcka, abych zbytečně tady nestrácel čas nějakým nestřílením, je potřeba prostě damage tam nahánět. Tak, Bismarck nám zahořel. No a teď já tady znovu udělat tu Caroline, ta se nám pomaličku rozjela, vidíte, že já už mám smoke ready, ale zatím si ho nebudu dávat. Tak, Caroline nám hoří, takže nám hoří dvě bitavičky, to je super věc. Takže nám pomalu damage narůstá. Tak já jsem si tady chtěl dát smoke, že budu krásně farmit toho Bismarcka, takže pak uvidíte později, že i když střílím ze smouku, tak jsem vidět, jo. To je, že pokud jsem na 7 km, je něco blíž než já, tak mě uvidí ze smouku. Vždycky si zkontroluji, co je za mnou, jestli tam není nějaký ostrov, abych věděl, jak můžu případně hned odjíždět. Tak, teď nám tady jdou nějaké torpeda, vidíte, že už jsem spotnutý ze smouku, takže je tady někde DDčku dosahu, takže já okamžitě opouštím můj smouk a jedu dopryč, nemá vůbec cenu tady zůstávat. Tak, tady jsem dostal overpenny od Bismarcka, jedu dál. Tak, a teď se nám tady spotla ta Fubuki, co nám tady chtěla poslat torpéda. Takže já ji teď ještě trošku nakrmím za to, že se to nedělá, dostala 2500. No a zase se tady fokusnu na toho Bismarcka pomalu. Vidíte, že jsem na nějakých 11-2 km od něho, takže začínají sekundárky, čili má sekundárkový build, což je dobře pro mě, že nemá tam přesnost. A to já nepotřebuji, aby tam měl přesnost na mě. Vidíte, jak to tam krásně zapadá, ty jajčka. A Bismarck tam krásně fasuje. Bismarck má samozřejmě 50 mm palubu na středu, takže tam vy to neprostřelíte, takže musíte mířit buď úplně do předu, nebo úplně dozadu. Tady jsem ještě nafasoval za 4000, ono může se to zdat málo, ale vy nemáte heal, takže 40 000 bodů je vydrží je vlastně vaše maximum, co můžete mít. Tak, já mu tam hodím ještě jednu salvičku. Tak, ten nám zahořel a ještě jsem tady vystřelil na Karolinu, kdyby náhodou ji chtěl zabít. Takže my máme 100 000 HPček nastřílených, což je velice pěkné číslo na osmičkový týr. Takže Karolina šla dolů, tady Bismarck je takto krásně, on má velice pěkné oblouky, ten Kutuzov má rychlé granáty, má pěkné oblouky, moc pěkně se na to střílí. Takže ten umřel Bismarck a nám se tady objevilo Fubuki, což jakože Fubuki dostane strašnou nakládačku od vaší hejči. Vidíte ta přesnost, jo, 5000 HPček dole. Dual salva. A 3700 je dole. Jo, na dvě salvy je DDčko dole. Tak a teď já tady vyzkouším HPčka na tu Mogamku.
aby jsme se podívali i na ty APčka. Vy máte 152 mm, čili vaše penetrace na APčkách není až tak zázračná, takže ty APčka opravdu budete používat maximálně třeba do 10 km a do takových mogamek, nevím co, do shortsů, do mioka, takové ty úplné ultrapapíry. Víte, že to tam ani nedá citadelu a teď už by tam měla zapadnout. Takže stále nic. Vidíte, já to dám krapet výš, aby to šlo nad citadelu lehce. Tak už to tam zapadlo za 5700, to je pěkné číslo. Tak, mogamka jde dolů, Bismarck to sekundárkama vyřešil, no a já se tady jdu ještě pověnovat tady Furusu. No a budeme ho krásně chtít sfarmit. To Fuso tady moc nenadělá, jako tady má celkem problémy, má tady 5 enemáků, takže jedeme na něj. Takže nám uhasil, takže já okamžitě budu chtít zase ho zapálit. Víte, 6 zásahů bezprostřelný, to Fuso prostě má ten určitý pancíř, kde vy se na něho nedostanete. To je jedna z mála jeho výhod, teda že neprostřelím ho úplně všude těma IFHčkama. Tak už i zadní salvy jdou, takže opravdu tady vidíte to rychlé otáčení věží, úplně v pohodě. Počkám si na celou salvu, teď jsme ho zapálili a Fuso nám samozřejmě někomu z nás dohoří. Tam Gepard ho zabil. My tady jdeme kepnout Cčko a budeme se směřovat teda do prostředka. Zpátky brání to Bčko. Na lodě vidíte, že vedeme. Obody taky vedeme. Takže zatím velká pohoda. Vidíte, furt mám jeden heal pošetřený. Že opravdu v závěru bitvy se vždycky může hodit. Takže opravdu doporučuji šetřit ten smoke, až je úplně nejhůř. Tak, tady už vidíte ten maximální dostřel, opravdu šílený dostřel. Tady krapet trošku, je to nedoměřené, střílím na velkou vzdálenost, takže tady jsem to jen tak by oko zkusil. Vidíte, že to jde hodně za něho. Tak, mioko na 17 km, tak to už je velký challenge trefit křižník na takovou vzdálenost. Ale zase vidíme, že on jede furt přímku, takže jsme ho teď trefili 6 granáty za skoro 4000 HPček, což je celkem pěkné číslo. No krásně jsme ho střepali, takže nám lodička umřela, že už tady zase máme méně a méně lodí. Enemáci mají dva kepy, což je dobrý, takže ta bitva vůbec ještě bude celkem dlouhá. Ještě bude co nastřílet. Tak tady Albe Marle to teda stočilo, takže tam už na něho nebudeme moc. Teď bych si mohl dát smoke, ale prostě ještě ho nebudu dávat. Ten tirpic na těch 19 km je celkem neškodný. On snad nemá ani takový dostřel, takže to úplně v klidu jsem. Tak trošku to. Tak a teď se tady pověnujeme trošku tomu tady tomuhle Britovi těžkému. Vidíte, jak mu ty IFHčka budou krásně nakládat. On má taky hodně kvalitní hečka. Vidíte, že jsem dostal za 4000 plus oheň, ale to samé dostal i on. No a tady mi jde krásně do otočky a tady mám velkou výhodu já. V tom počtu granátů a mojemu DPMku. Moje DPMko je dvojnásobné než jeho. Že jsem krásně vyndal. Vidíte, že neustále mám polovinu HPček. Máme tady tirpice krásně na sfarmení takzvané. Takže pojďme na něj. Tady to bylo krapen nedoměřené, nevím proč. Tak, tirpic nám zahořel. Máme tady 150 000 damage a stále co stoupá. Tak,
Ten gepard nám umřel, takže na lodě se to celkem vyrovnává, body už taky. Myslíme, že to ten křížník trošku točí k nám, takže já už si tady dávám smoke. Z toho důvodu, abych tam zbytečně neinkasoval od toho tirpice. Budu chtít tady toho Brita vyndat už. Tak, máme tady velkou ráží, nám naskočila. Můžete vidět ty hejčka, jak je to krásně přesné a ta šance na to zapálení je opravdu extrémní. Tak, tady nám Tirpic poslal pár granátů na overpenech. Je to taková loď, něco jako Smolensk, že prostě máte buď overpen nebo citadelu. Ta loď je tak papírová, že je to buď skrc nebo citadela. No a tam nám Tirpic chce odjet. Tam já mu tam pošlu ještě jednu salvu aspoň, že teďka nevidíme toho Brita těžkého. Já si na něho počkám, víte, že má pící zápeček a já okamžitě jdu do něho. On se dostal na hydro, to GED a tím umřelo. Tak. Takže tam je dole a jedeme dál. Máme 190 000, máme požár na Tirpicovi, takže nám krásně hoří. Tak. Takže smoky nám došly, to je v pohodě, to nám nevadí. Tak živelná pohroma nám naskočila. Máme tam dva ohýnky, Tirpic krásně grilluje, tam ta jeho posádka tam má pěknou grillfest. Myslím, že tam mají grillované klobásky, mají tam hamburgery, je tam naprosto všechno. Jo. On nám uhasil, takže já budu zkusit ještě pár salv mu teda pověnovat. Že nám odjíždí, takže já chci, aby ještě zahořel. Ten Tirpic jede k nám, to je v pohodě. Tak. Takže problém, že prostě já tu palbu na tu velkou vzdálenost neprostřelím. Tam už se velice těžko zaměřuje na ty easy body, kde se to dá prostřelit. Tak. No teď tady máme teda, už se nám blíží ten Bismarck. Já teda nebudu chtít být broadside vůči obou, takže já to trošku dám na kite. No a tady v tomhle jste vlastně taky hodně dobří, pokud vy zůstanete na nějakých těch 15 km, tak ty bitevky sama mají velké problémy. Takže tady nám umřel Bismarck, takže už je to 4 lodě na 3. Ale Bismarcka tady krásně pogrillujeme. Tak, Bismarck je dole, Kraken je vypuštěn, máme 220 000. Velice pohodová bitva zatím, je to hodně nafarmené. Tady je asi jakože vidět krásně, jak ten Kutuz je krásně vyrovnaný, takzvaně jak je vybalancovaný do těch osmičkových týrů. Zvláště pokud potkáte ty šestky, tak je to opravdu balanced ship. Tak, máme tam zápal, Tirpic nám krásně hoří. Já jsem ještě dostal za 5000, v pohodě celkem. Tak, bitva se blíží do závěru, tady samozřejmě už zbývají pouze dvě lodě, takže už je to takové to takzvané dočišťování mapy. Já teda budu chtít ještě teda vyžrat teda jeden kill, aspoň toho Tirpice jsem strašně chtěl, bohužel se mi tam nedařilo, přesně jsem nevěděl, jak je za tím ostrovem. Takže to asi teď netrefím, že vidím, že mi zatáčí, takže tam absolutně nic. Já už jsem spotnutý, takže někde tady je to Mijouko. Tak já tady aspoň to Mijouko začnu grillovat, protože vidím, že on střílí někde úplně jinde, místo toho, aby dorazil mě. Tak tady vlastně snaží se zabít toho Bismarcka. Ta Mogamka zabila Tirpice, no a nám už zbývá pouze Mijouko. Mijouko nám krásně dostal za dvojku, to je v pohodě číslo, teď dostane ještě pěknější, protože je to samozřejmě full broadside. Já si dám hydro, co kdyby náhodou nějaké torpéda. Nikdy nevíte.
Tak, teď nám zahořelo mi oko, jelikož tam určitě opravovalo asi kormidlo. Tak, mám tady 6000 a vidíte, že opravdu už se blížíme ke konci. Takže já se s váma pomalu rozloučím mezi tím, než to tady zabijeme to mý oko, a já vám děkuji, že jste koukali. Počkejte na výsledky, jsou velice masné. Tak zatím čus čus.